Čus lidi, zdravím vás u dalšího dílu ze hry Life is Strange Before the Storm. A dneska je tady druhá epizoda Brave New World, což je v překladu něco jako statečný nový svět. Tyhle překlady většinou nedávají moc smysl, takže jo. Kdo neviděl předchozí epizodu, první je rozdělena na tři party na mojem channelu, takže určitě doporučuji se podívat a bez delších řečí rovnou začneme. Continue. Já už jsem to zkoušel zapnout, takže jo, mě se tam continue, jinak by tam měl být start new game, no tak něco. A tady bude cutscena, takže... OK. Proč ještě nezačal? Previously on Life is Strange Before the Storm. I can't believe Firewalk is playing a show at the old mill. I'm gonna teach this little punk some manners. Hey, dickhead! Get the fuck out of here! Between your grades and your disregard for my rules, I see you slipping. I'm worried. We don't have to like each other, but you will respect me. Hello, Black Hell. Chloe, do something! Hey, do you know if Rachel is a gamer? How would you like to join me on a little field trip? Don't be surprised, Chloe, if one day I'm just out of here. Let me know if you need an accomplice. Damn, they are really going at it. You remember that guy that we saw under this tree with that woman? That was my dad. And that woman was definitely not my mom. Miss Price, how good of you to join us. I'm so sorry we're late. My shift ran late at the diner and then... just... sorry. Let us proceed. One of you here is new to the Blackwell disciplinary process. And the other is all too familiar with it. Blackwell's code of conduct is built upon a foundation of mutual respect meant to foster an environment conducive to education and enrichment. When that respect is violated... Okay, reality check time. Yesterday did actually happen. I ditched school with Rachel Amber, and then Rachel really did start that fire. And that was after we actually agreed to run away from here. Right? Are you paying attention to me, Chloe? What? Miss Price, the last time we met, an agreement was brokered. Do you recall what that was? No? Let me refresh your memory. We agreed that you would rededicate yourself to becoming an exemplary Blackwell citizen. We did. In the event that you were unable or unwilling to do so, we also agreed that it would become pertinent to reassess your future status at the Academy. Despite all this, you engaged in the following actions yesterday. Insubordinate language. Witnesses saying you were involved in bullying Nathan Prescott. If involved means not sticking out my neck for Blackwell's richest ass child, I didn't realize that was a crime. Your lack of awareness does not absolve you of anything, Miss Price. Say what you will about my daughter, but she is not a bully. Maybe you should be talking to Drew instead of me. You know, the guy who actually did what you're accusing me of. Mr. North's situation requires sensitivity. It will be handled separately. Principal Wells, I know this looks bad. Thank you for your validation, Miss Price. May I continue?
with your permission? Sorry. And yet, even with your prodigious disciplinary record, Miss Price, we needn't discuss any of it. We needn't? No, because you severed your relationship with Blackwell the minute you left school grounds without permission. What does that mean? It means... you forced my hand. This is a consequence of your actions, Chloe. I have no choice but to... I made her do it. What? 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 Yesterday was all me. My idea. I was having a bad day. I needed to blow off some steam, and I took it too far. Chloe tried to talk me out of it. I've been down that road, she told me. You're better than this. But I wouldn't listen. See, Chloe was afraid I'd get in trouble or hurt, so she came with me. But only to keep me safe. I'm just sorry you got caught up in it, Chloe. That you allowed me to drag you down to my level. Can you forgive me? Yeah, sure. We're cool. Thank you. I'll make it up to you. I promise. Chloe, is this true? It's true. Totally not true. She really is an amazing actress. Miss Price? Fine, yes. It was her idea, but it's not like she kidnapped me. We were in it together. Miss Amber, based on what you've just told me, I have grounds to punish you. Are you sure what you've told me is the truth? Yes. This can't be the full story, Rachel. Ray! Just to be clear, Miss Amber, you're sure Chloe Price didn't coerce you or... Coerce her? I'm just trying to get to the bottom of why someone like Rachel... Oh, I think we're clear, Principal Wells. Someone like Rachel, but not my daughter. Excuse me? Do you have a list of students you assume the worst about? You have no right to treat Chloe this way. This is because she's on financial aid, isn't it? Let's all just calm down. After everything she's been through in the last 2 years, you should be ashamed of yourself. Miss Price. Mrs. Price. Mrs. Price, I appreciate your position, but I assure you, it is only your daughter's past behavior that has led us here today. I understand, Mr. Wells. There is no doubt that Chloe's behavior must improve. But given what we've just learned about the negative influence she was under, I hope you will allow her just one more chance. Miss Amber, I am as surprised as I am disappointed in you. I understand. This being your first infraction in no way reduces its severity. Still, we will not be suspending you at this time. But you have squandered our trust. You will no longer be my administrative assistant first period. And you will no longer be involved in Blackwell's performance of The Tempest. No. What? Are you insane? Your discipline is still pending, Miss Price. Ray, she loves that show. Since this is her first infraction, Mr. Don't you Amber, think, I don't tell you how to run the district attorney's office. Please don't tell me how to run my school. There's a reason we have understudies for all circumstances, accidental and deliberate. I'm sure your understudy. Victoria Chase. Yes, I'm sure Victoria Chase will do fine. That is such... What was that, Miss Price? Chloe is upset for her friend, but we are both grateful that she is not going to be unduly blamed for what happened. There is plenty of blame to go around.
Chloe's future at Blackwell will be discussed next, unless you had something to add first, Miss Price. OK, zatím se to hodně stalo, já teď nevím, teď je nějaké dost důležité rozhodnutí, já teď nevím, co si vyberu, jestli to vezmeme na sebe, anebo půjdeme s Rachel do toho. Teď nevím, co já teď nevím, jestli mluví furt o tom, anebo zase je to o něčem jiném, takže počkat. Já nevím, já to asi vezmu, já to asi nevezmu na sebe takhle, takže já zkusím s tou Rachel to nějak zahrát, uvidí se, co z toho bude. A uvidíme se zase později, nebo uslyšíme. No. Nothing to add. I'm glad. Though Chloe may not have been the mastermind of yesterday's events, it was, as I prefaced, the proverbial last straw. In light of your many past transgressions, I have no choice but to suspend you for the rest of the year. But it was the other girl's idea. She confessed. And she will be punished accordingly, but that does not absolve Chloe of her responsibility. I am truly sorry it has come to this, but Chloe will have the chance for reinstatement in the fall. Her actions, beginning now, will be weighed heavily in that decision. Do you understand me? Both of you. I understand that you're a fucking- Chloe! We understand, Mr. Wells. I will have Skip Matthews escort you to clean out your locker. You may wait outside my office until he arrives. That is all. Good day, Mrs. Price, Mr. and Mrs. Amber. Ray. Come on, Chloe. I'm sorry. I'm sorry, too. Meet me at the junkyard later? You bet. I didn't get the chance to introduce myself. I'm Joyce. Mrs. Price? I'm Rose. This is James. I'm sorry we had to meet like this. No, I'm sorry. I'm sure for you this is an unusual circumstance. We really should be going. Nice to meet you. Mom, I'll see you in the parking lot. Hey, Chloe. I'm supposed to walk you out. Just you and me. Hey, Skip? Fuck 'em. Bunch of fascists. Hey, just wanted to say, it sucks what is happening to you. Thanks, Skip. You're gonna be missed. I don't really care about any of this shit. Except my secret stash. Might as well grab my emergency joint while I'm here. Takže, co se stalo? Tak nějak to zhrnu, bylo to o tom, že jsme vlastně nepřišli do školy v minulý den a za to nás vlastně suspendovali ze školy, takže si vybíráme skříňku. A jo. Co tady je? Wonder who will grace this space after me. Nevím, poberem všecko. Nebo takhle. Trash. Nepotřebujem, jsme venku ze školy, proč? Stejně už se sem nevrátíme, jak víme podle toho. Podle Life is Strange prvního dílu, že jo? Počkat, tam byl metal? Ne! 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 Nesnaším se. Tak nic, no. Finally. What I actually came here for. Ten metal mě štve, to jsem udělal blbost. Co je tohle tady ještě? Trusty keeper of my graffiti pens. Mhm.
You've served me well. Yep. Ještě nějaký ten joint tady máme. Jackpot. Tak. Wait. What the hell? Damn it, Justin. Aha. Aha, on nám šlo jointa. Takže co to je? Chloe, yeo. Aha, musel jsem v ní vybrat zásoby. Blbé časy, víš jak. Vím, určitě to přísám, že ti to vrátím příští týden, nebo slibuju. Nice. Takže z jointu nebude nic. Fuck every inch of this place. I wish I could tag it from floor to ceiling. But with Skip watching me. Bathroom. Then I'm out. Cool? Okay. But try to make it fast, will you? Nej, boha, já bych to tež rozmlátil, ty jo. Tak jo, jenom rovnou to říkám, že tohle video zase bude mít claim za muziku, jelikož tohle je samozřejmě zase hrozně naspívané, takže jo, užijte si intro do tohohle dílu a potom. Later, Skip. Later. Looks like David's here. Awesome. Takže pomalovala tady celou tu, celý ty záchody tam, takže super. Co to nemáš? Jasný. Pokud si dobře jsem to dobře čet a stíhal to teda, tak myslím, že zakázal té taky Rachel jít na tu na to, co se bude konat tady přes v tu noc. Teď nevím přesně, o co jde. Každopádně je to docela na nic. No, ale docela dobře jsme popsali teda ty záchody, nebo tady ta Chloe to udělala. Blackwell's criminal element strikes again. Better go before Wells pins it on me. No. Takže tady je graffiti v téhle části. What could the Tempest use more of? Jinak, kdo neví, o co jde, tak je to prostě příběhovka, jako. All that's left is to get arrested. Příběhová hra, kde se prostě, že jo, příběhová hra prostě. Příběhová hra, kde vaše rozhodnutí určují prostě, co se bude dít dál. But whenever I needed to bum one. No one here smokes. Fuck this place. Mhm.
Maybe they'll use my scholarship money to finally fix this pothole. Yeah. I guess this fire is no joke. Still can't believe Rachel started it. Mhm. Jo, jasný, to je ten... Co za... ten alarm. Hey, Elliot, what's up? Hey, Elliot. What brings Chloe Price to school on a Saturday morning? Nothing good, I bet. I, was suspended. Wait, really? Holy shit! I know. I'm surprised it took this long, too. Do you want a hug? Okay. Ty vole, tady je úplně happy, že mě může obejmout. Thanks. Yeah, it sucks for Rachel, too. She was kicked out of the play because of me. She'll live. Harsh, man. Anyway, what are you doing here? I thought I should come early to grab tickets. For the Tempest? You said we might see it together. Ah, right. Good call. Did you get my text? About hanging out afterwards? Yeah. I mean, I'm not really big on making plans. But maybe. Cool. Sounds good. I better go. My mom is waiting to sic her attack mustache on me. Her boyfriend. Don't worry about it. See you around, Elliot. Okay. Yeah. Later. Tak jo. Takže jo, s Elliotem my jsme vlastně měli jít dneska, že jo, právě na tu volovinu. Taking pride in Blackwell Athletics means taking pride in yourself. Also, the trustees and their enormous bank accounts. Teď bych normálně takel shot s foťákem. Ale my hrajeme za Chloe, takže popíšem toho ptáka. Okay. Yeah. Bye. Elitist Blackwell bird. Nejdrsnější pták v okolí. Co to, skate? At least I'll have plenty of free time to take up skateboarding again. If I feel like it. Pizza. It's about damn time. David, please. Shut the hell up. That's what they do best here at Blackwell. Empty things out and toss them aside. Yep. Takže teď si asi bude zase dlouho kecat spolu a já budu jen odpovídat, nebudu to asi moc mluvit, jelikož do toho vždycky moc mluvím, takže nechám dokecat je a pak to vysvětlím, když tak. Takže jo. Pojďme. Chloe, your mother and I have been talking. Can we do this later? I don't think I can handle another fight right now. And who do you expect to handle things for you? Your mother? I don't need a conversation. Not with Sergeant Asshat here. I just need some space. Do not use that language with your mother. If my mother has something to say, she will say it to me. She has. The problem is, you don't listen. Maybe if you try listening to me, instead of fighting me about everything, you might actually learn a thing or two. What? Like how to have no job? Or how to be a soldier? Soldiers put family and future above self and now. Getting kicked out of school? That's what losers do. You had a scholarship, Chloe. Do you know what that means? What kind of opportunity you gave up? Do you want to work at the diner? Someone needed my help. Who? Your friend Rachel? Because I think the daughter of the DA is going to be just fine. I need your help.
Me. Your mother. We need to get our own house in order. Right now, what I need most of all is for the two of you to start getting along. Chloe, I care about Joyce very much. I'm willing to forgive you for the incident yesterday. If you improve your attitude going forward. Incident? What incident? Chloe was incredibly out of line. She insulted me, swore at me. But with an apology, I'm willing to start over. Sure. Reset button pressed. I am glad to hear it. From now on, I will be assisting your mother in a few areas, like making sure that you are no longer abusing drugs or alcohol. David, do you really think now is the right time? Joyce, please. We must be a united front. Mom. Chloe, I'd like you to empty your pockets and place all your belongings on the trunk of the car. What the fuck? If we are going to start over, we have to know that you are not abusing drugs. If you're not, you should be eager for the chance to prove it. Mom, you saw how I was treated in there. Now you want to treat me the same way? I don't need more discipline from you. I need my mom. I know, Chloe. And I'm sorry, but David feels... Joyce. We feel this is the best way to start fresh. Let's go, Chloe. Quit stalling. Tak jo, takže o co teď jde, je vlastně, že jsme se zase bavili o tom, co se stalo včera, že jsme se s ním pohádali a keci, jsou na nás naštvaní a také voloviny. A teď po nás chtějí, ať vyprázdníme kapsy a také jako, ať nemáme zase pít a brát drogy. Takže, co se stane, když odmítneme, co u nás můžou udělat? No. Zkusíme to, hej? Sure. Here you go. Show me a warrant, asshole. You watch too much television. Your refusal to comply is as good as an admission. I admit to you being a fascist, and I don't take orders from fascists. What happened to trust being a two-way street? That was before you were suspended. I know you haven't always been treated fairly, and I'm not trying to add to that, but Chloe, somewhere along the way, we lost our trust. This is not the way to get it back. Not at all. Okay. That's it? She's basically admitted her guilt, and you're letting her off the hook? I am not letting her off the hook. I am trying to find a way for us to move on. We need a new beginning. A new chapter, one that will involve the three of us together. What does that mean? We both agree that the best thing for everyone at this stage is for me to move in. No fucking way! Chloe, after everything that's happened, I'm at a loss. I need help. Exactly. We need a firmer hand steering this ship. Talk to me, Chloe. Tell me what you're feeling. You're trying. I get it. I swear, I do. And I've been making it harder for you. But this is not the answer. It's the only answer I have, Chloe.
In a million years, I never thought you'd choose David over me. I'm sorry I took that for granted. I'm not choosing anyone over anyone else. It's about the three of us having a home together. It'll be better than you think, Chloe. Once everything's running smoothly, you'll see what a stable home can be like. There is no home. Not if he's there. Chloe. Let her go. She'll come home as soon as her tantrum is over. How do you know which way is up when your whole life has been turned upside down? Blackwell's done with me. I can't go home anymore. Is this junkyard all I've got left? Ugh. This thing is a mess, but maybe I can fix it. If this beast will ever run again, the first thing it needs is a new battery. Dobře. Takže jsme teda nešli s nima domů, protože já jsem teda doufal v tu možnost, že tam bude nejít s nima, protože já jsem fakt tu chvíli tyhle fakt s nima neměl chodit. Naštěstí to Chloe dokázala udělat i za mě, takže tak. Takže jsme se vrátili sem, protože tady je aspoň bezpečno. Nebo tak nějak nebude nás nikdo hledat, hej. A teď musím najít novou baterku do toho auta. Guess I was pretty pissed at Rachel last night. Amazing that someone I just met could have made me this angry. No, ano. Je to docela zajímavý. Huh. I wonder if I'll ever ride one of these again. Jakže znovu, počít co? Barevné. You're a long way from the beach. Ty vole. To vypadá spíš, jak kdyby tady někdo z toho tyhle nějaký tím. Hippíci to měli, to. Se zhulí do toho trochu. I always wanted a pet snake. Instead, I got David. Fuck everything. Jo no.
Ty jo, v tom Life is Strange, v tom prvním, mi to ještě přišlo celkem jako v pohodě ten David, jako později. Ale teď ty vogo Teď ho už začínám docela zas nesnášet, hej. Protože to docela jebe všecko. What are you trying to hide under their hood? Yeah. A? Tak, otevři se. Sezame. Boom. A baterie, prosím. Jo. Bereme. Tyjo, ten Unreal Engine, tyjo, jak si teď mnula ty ruce, to vypadalo trochu divně. Here we go. The pick of the litter. Ta baterie je tak těžká, to by nedal, nemá to v jedné ruce. Není šance, ta baterie, ona ji nemá v rukách. Magic. Ty baterie bývají těžké jak cip, to by nedala ty vugu, to by nesla jak jebla úplně. I used to love opening up the diner with mom before school. I guess those days are now officially over. Jo jo, už žádná snídaně před školou. Teď už jenom snídaně. Jo jasně, ještě s ním běhá s tou baterií, i když ji vůbec nejde vidět, jo, tak počkat, kdy sakra má. O, moment. Oh, DRS. Jo, sprintuješ nebo jak? To je co, Sebastian v jednice Evil Within? Ha? No, tatové auto. Rip. No, not going over there. Rip. Robůtek. It's all fun and games till this guy enslaves everyone. Dobře, budem otroci toho robota, chápu. Rádio, počkat, cože? Hustý. A to jako funguje, jo? Docela mě štve, že v téhle hře, že tady nejdou vypnout ty písničky a jdou, jako nemůžu tam dát nějaké místo toho, co nejsou copyrightované. Protože to je docela na nic, jakož tady je, prostě každá epizoda má v sobě něco. Nebude něco, nějaký jiný Vortex Club. No každopádně jde o to, že prostě ty, že ty copyrightované, ta hudba, tak kvůli tomu to nejde natáčet, nebo jde, ale není z toho nic vlastně. Jo, tady jsme šli minule, bo jsme tu všecko rozmlátili, což je tuhle jsme nerozbili. Bottles, bottles everywhere, and not one beer to drink. Jo, tohle jsem nakreslil za kamerou, to jsem myslím dělal. A nebo ne, nebo jo, já nevím, já jsem tohleto totiž, já jsem ono, sbíral ty grafity, tak jsem našel tohleto. Tak jsem to trochu, toolbox. Glass shard, Glass looks way prettier when it's broken. Wonder what else that's true for. Jasně. Počkat, tu má nejde jít, co je z tohle. Foťák. Sorry, Max. I think I'm more jealous of you than anything. Hopefully, I'll be escaping this place soon. Aha. To bylo na Max, že odešla. Hej, tohle, tu musím nějak dostat. Kdy? Ne. To si nějak musí dát dostat. Se můžem dát baterku. This chunky. I think I'm all smashed out. For now. Tady si nějak musí. Climb. Okay, tu by to možná šlo. Musíme někam. Musíme se tam nějak dostat. K tomu toolbox to nějak musí jít. Jinak má dobrý country bodky. Ty jsi slabá. Cigarettes. To máš z toho, že kouříš. Paleta. Oh, hell yeah. We live smart. Postav si o to auto.
Nebo taky takhle. Já bych vlez po tom autě radši. Ale tohle je taky možnost. Tak. Rozumná loď je na smeťáku. Jako proč ji nerozeberou idioti? Já bych to už rozkrádl, tyjo. Tolik železa, to bych prodal. Byl bych tyjo úplně za vodou někde. Shit. Oni to ještě furt neuhasili, ti idioti. Graffiti, přesně tohle jsem hledal. Krucino. Ty mi fakt nikdo napíše zrovna teď. Tak co tu máme? Hm. Pohřebené poklady. Got it. Joha, já idiot, když nechá zapnutý internet na mobilu, tak jsem tupý. Dobře. Ej. Ukaž to. Bude tam lepka? A nějaký ty kostičky? A nebo taky mapa, haha. Dobrý. Slezeme k tomu a... Nebo co? Ha. No, tohle prozkoumávání, já doufám, že do toho hraní té hry započne to prozkoumávání, protože já to nechci natáhnout na 4 hodiny tím, že budu prozkoumávat smeťák celý. Teď jesky nožky, no samozřejmě. A jdem se dívat na oheň, který jsme minule založili. Yes. I can't believe Rachel set that fire. Mm-hmm. I don't think she meant to, but I also don't think she didn't mean to. Jo, ten oheň je fakt drsný. Co to? Teleportace. Mačík. A ne, dobré, ono teď se skočila, už jsem si říkal. Já nevím, já si přemýšlím, kudy má se dostat tomu toolboxu. Ale já mám taky pocit, že to nejde. Nebo nějak to jde, ale já nevím kudy. Jako tam podle mě něco je, ale já nevím, jak se k tomu dostat. Šel bych tudy přes tohle, to celý. Já hlavně nechápu, proč jako... Jo, a na to se musím podívat. First you take my mom. Then you take my home. Fuck you, David. Jo. Já jsem myslel, že tam můžu něco vzít, no tak tím pádem nic, hej. Tím pádem, tam dáme tu baterku. Třeba to opraví. Co já vím, třeba je chytrá, genius a... Nebo prostě umí opravovat auta. To by bylo hustý. Ty to zkusí startnout, tyjo, a tam Rachel na to nastartuje a přejede jí a to bude funny. Ej. A teď jestli to pojede, tak gruču mě jako. Protože jestli to je auto zničené jen kvůli tomu, že nemá baterii, tak je to pěkně jako divný. Šroubovák. Budem startovat šroubovákem. Ha, ha. To auto to není kvůli tomu, že by mu došla baterie. To auto je tu kvůli tomu, že nenašel klíčky. Ale startuje to, takže... This thing needs more love than I can give right now. In the meantime, maybe I can spruce it up a bit. Nám furt někdo píše, abych se už mohl podívat, kdo. Dobrá, oni si budou psát. Tak jo, dopište, já už si to chci číst, prosím. Dobře. Tak, odkliknu to. Takže co tu mám, potřebujeme... Z dnešního dne. Tady ne, tady. Aha. Takže znova Chloe, vážně. Tohle mi nemůžeš pořád dělat, snažím se udělat pro tebe to nejlepší.
Chloe David se snaží udělat to nejlepší, se snaží dělat to nejlepší, co si myslí, že je nejlepší. Jasný, je strašný idiot, nebo jak to mám říct do češtiny, prostě hej. Snaží se... A nepomohlo to, že ses odmítnula vyprázdnit kapsy. Hej, takhle, v těch kapsách jsme nic neměli, jo. Možná k cigára, ale nebyly tam žádný drogy, protože to vzal Justin, takže... to je jedno, nebudu si s ním hrát jeho malý power trip, teď nevím přesně. Jakože je asi, jakože on má tu sílu nebo tak něco. Jakože, hej. Chloe... nemůžeš prostě na chvíli zapnout na Davida, myslí na mě. Možná potřebuje jenom trochu místa pro sebe, dobře. Nebo OK. Nebo možná potřebuji svoji dceru zpátky. Jo, jasně, že potřebuješ moji dceru zpátky, blablabla. Paté osmi, paté osse, tady. Do prdele, dostala si Wilsonovu zprávu o ohni. Jsi v pohodě? Jo, a ty? Jo, jsem v mým pokoji. Jo, to je ještě ráno. Jo, to je ještě ráno, tak to nic. Co tohle? Jo, ha. A Wels. Počkej, co? Proč je tu něco od Wels? OK, takže nic důležitého. Co tu máme? Probably a good idea to cover over this with something. OK. While an escape hatch could be nice, I should probably cover over this massive hole. Hm. To je jako, že teď budeme hledat části na to auto. Look, I can find something else to fix inside the truck. Aha. Maybe there's another light bulb I can put in here. Huh. Světlo vím. Otázkou zůstává okay. Zbytek. Let's see what else this trash heap has to offer. Takže začneme tím, že půjdeme... Potřebujeme něco na zadělání podlahy, něco na přehoz auta a nějaký světlo. Don't tell me what to do. Udělej si úžasný den, tak ne asi. Takže světlo máme tady. You might not work. Then again, I hardly ever work. Mhm, takže tady máme světlo. To bude podle mě fungovat. Jako hej, jinak bychom to nezbírali jak idioti. Takže, potřebujeme další injekce, fakt, počkat co? Já jsem se lehl, že tam bylo take, tyjo, takže vzít. Tyhle potaj fakt nechcu, co tady je? Wow. Shitty ride, drug dealer. Really thought crime paid better. To je od policajtu tady. Aha, OK. Takže to je od policajtu tady dané, protože byl drug deal nějaký. Tohle ne. Co tady bylo? Nic. OK. Máme světlo v téhle části, jsme našli světlo, takže tady už nic jiného není, typu ani stejně. Potřebujeme ještě potah nějaký. Potahl, teď nevím. A... Don't want to leave yet. To jsem nechtěl, tohleto vracení je na hrozně dlouho, kdyby tam, no dobře, kdyby tam byla neviditelná stěna, štvalo by mě to asi víc. Jo, jasný, tady to nic nepotřebujeme vědět, víme, že to je starý to. Ale. Starý, bedna na boty, no tak to jo, baby. To chcu. To je super. To je, kdo to je, tyjo, to je, ne, to je Elvis, ne? Nebo, nevypadalo to jako Elvis? Ne. Tohle auto fakt Ne. Robotek, toho si nemůžem typu stejně. Potřebujem... Rádio. To vypneme. Time to truck on back to the truck. Ještě nejdem zpátky. I know one fire that doesn't need any poking. Co je sakra tohle?
pretty sure this isn't what Rachel meant when she talked about going to LA to be a model. Then again, it's probably not what this person meant either. Legrace s Candy. Jo. Já myslím, že legrace mám dost tady. Oh, dobře. Oh, hey. Nice. Four. Something. Ty vogone, asi dej to do kapsy. Jsi prostě dobrá. A potřebujeme ještě poslední část, což je... Již počkat, vlastně my už máme vlastně všecko, ne? Potřebovali jsme... Už máme myslím všecko. Gotta love a place where even Christmas looks depressing. Jo jo, tohle je depresivní akci, no ty Vánoce. Nejvíc depresivní Vánoce v mém životě. Don't want to leave yet. Dobře. Tudy se odchází, chápu. Rak. Okay. This rug has some miles on it. To je rohoška nebo co? Tak něco? Já teď nevím, co je rak přesně. Nebo nějaký, nějaká hadra nebo tak? Já nevím, nevím vůbec. Ale já myslím, že máme všecko, protože nevím, co ještě víc. Tady můžeme kouknout na tohle ještě. Smile, bitch. Smile, bitch. Líbí se mi, že kdybych to tady předtím nenakresl, tak typu, že by to tu ani nebylo, i když... Já to tam ale nenakresl v na videu, že? Takže to je, takže možná, že se to automaticky počítá, tak to je trochu blbý. Takže. Vyjeme tady zboží, takže fix. Vytáhni to z kapsy. Jo, roztáhni se tam hezky. A nebo ne, vylez ven. Teďko světlo, tu postavičku a přemýšlím, co ještě. To je geniální. Probably a good idea to cover over this with something. Aha, potahy jsem zapomněl. Takže dáme tady toto, to světýlko. A ještě ty potahy bych chtěl najít. Kde měl bych potah na auto? Tímhle jsme něco změnili. To se asi Rachel bude líbit. You can hang here, but I get to pick the tunes. Okay? Good talk. Ne asi. My budeme vybírat songy, ale... Tak co už, ty budeš zpívat, my budeme vybírat. Tak jo, potřebuju potah na auto. Potah na auto, potah na auto. Někde tu musí být nějaký potah na auto. Něco prostě. Musím prozkoumat všecko, co to je. Tohle jsme prozkoumali. Flaška. Bottles, bottles everywhere and not one beer to drink. Dobře, to nic, tohle tež nic. Tam ten toolbox tež nic. Kamera, to tež nic. Kde by mohl být nějaký potah na auto? Tohle fakt nejde? This rug has some miles on it. Ne, to nejde fakt. Tak dál. Tohle tež nejde. To rádio bych vzal do auta. Poustry nejdou, typu, určitě. No, this is a Vortex Club. I wouldn't mind joining. Okay. By nejradši šel dovnitř, nevím, jestli tam vůbec jde jít nějak. Počkat. Tohle jsem si nevšiml předtím. A tohle dáš teď do kapsy. To jako fakt, jo. Jo, ty to prostě dáš do kapsy. OK. Tak jo. Já totiž běžně dávám asi dvoumetrové vlajky do kapes, jako to je úplně normální. Kdo to nedělá, jo? Jako sorry. Já mám kapsu jako Steve z Minecraftu, jo? Jako... tapní. Jsi tam vleze úplně všecko. Nahoď to tam. A měli bychom mít všecko. Oh yeah, to vypadá luxusně. This thing looks like a rusted out shopping cart. Probably drives like one too. That's if it ever does drive. Which seems questionable. Still, how sweet would that be?
Yeah? Bryce, it's Frank. Oh. Hey, Frank. What's up? Yeah, just checking in to see how you're doing. Really? No. Listen, we've got some business to discuss. Where can we meet? What about... Oh, like... drugs? Bryce. I'm hanging out in the junkyard, north of town. The junkyard? That's great. Stay there, I'll see you soon. Okay. And, Frank? I'm not in trouble or anything, right? I don't know. Did you do anything you should be in trouble for? Like, in general, or to you? I'll see you soon. Flip phone. Time for a hard-earned smoke break. Jop, takže co tu máme? Světlo? Funguje? Does your truck look like an aquarium on wheels? Didn't think so. Máme akvárium na kolech, ne asi. Co tu máme dále? Graffiti? Oh yeah, baby. You only get one chance to make a first expression. Mystické, to zní dobře. Já vždycky nemůžu z toho zvuku, jak ona píše, přitom píše na železo, jo? Jako typu Illuminati. Dostal jsem achievement Feels on the Wheels, takže... To je co? Pocity na kolech, nebo tak něco? Bobl. Fixing the truck was hard work. Time to kick back and light up when I'm done looking around. Yo! Does Principal Wells eat pizza with a fork and knife? Jo. I knew there was something off about that guy. To je super. Tyhle ty bobleheadi mě úplně fascinují. Já si musím jednoho pořídit. A musím si ho dát do auta. A ženou nějaké utopení budu. Tak, dej si tu cigaretku. A já už čekám, kdy někdo přijde, protože jako máme skoro už hodinu let's play a ještě se nikdo neobjevil. Teda tím, že máme zpívání. Copyrightované zpívání. Kill me. Já nechápu, že všichni máš vždycky úplně nutkání dávat do těch her prostě ty copyrightované songy. Jakože do průběhu hry. Chápu třeba úvod a konec. Epizody třeba, jo? A nebo takhle, ale prostě... No i tak, jako prostě... No, není to prostě dobré natáčení potom. To budeme zase vzpomínat. Bo to je vždycky, kde už usna, ne? Aha, my se probereme až v noci. Ne, ne, to je vzpomínka. To je vzpomínka. Otázka zní če... OK. Shit. I slept all day. Proč to má křídla, to Illuminati? What the hell? To už nemá, už se to zase nelítá. Oh shit. Hořící auták. Počkej, co to... Kámo, máš i pro mě? to je její tata, tyjo, to je děsivý jak cip, kámo. Ale to není jeho auto. Aha, ale tohle podle mě znamená, že ten požár už je asi blízko, ne? A nebo že se blíží? To je divný. Jo, je to její tata. Dad?
tak opečem, víte jak. To, že teďko musím vlastně ovládat to AVDS, když při těch eventech by nejradši jako prostě mával tou myší, mě trochu štve, aby řekl pravdu. Kde jsou marshmallowny? U, tady. Jo, nabodni si to. Ty jsi to nabodla ze země nebo co? No, to je jedno. Dáme grill. Roasted. Roastneme je všechny, tyjo. Ty budou tak opečení, že se to pak bude dát i jíst normálně. Já nechápu, jak to někdo může opékat, když se to vždycky roztopí úplně. Jako jakém umění musíš ty ovládat, aby se ti to nedosteklo. Tohle je pěkný, tohle je luxusní obrázek. Tohle je luxusní pohled. Rozmazaný, vzadu oheň. A je to pěkný. Amazing, isn't it? I can't look away. No. Sure. Don't pretend you're not mesmerized too. See? You're so drawn to it, you don't even realize the danger. Bavíme se furt o tomhle ohni. Fire blinds us, just like darkness. But darkness blinds with absence, with loss. What does fire blind with? Beauty. Co to? Černá magie. But sometimes there's a greater beauty yet to come. Tohle je jak 5D, ty kokos. Incredible. Fire is jealous, Chloe. It wants all the beauty for itself. That's why you need to be careful. Careful of what? Já to věděl. Je to Two-Face. Já to věděl, že to je Two-Face. No, okay, to byla ta vzpomínka. Docela dlouhá. Myslím, že jsem tam někde nechal grafity, když si tím nejsem vůbec jistý. Rachel? Rachel. To jak dlouho jsem spal, prosím? Tak 2 minuty asi. Hasn't anyone ever told you not to fall asleep with a lit cigarette? You could start a fire. Jo, teď to auto vybustila, tipni to tam. So, are you gonna invite me in? Or what? No, sure. Oh, jasně, že jo. I love giving rides to strange drifters. Hop in. Thanks. No, každopádně, dámy a pánové. Tady už to dneska ukončím. S Rachel pokecáme až v příštím díle. A jo. No a ještě ji nezapomněl otevřít hlavně. Klasa. Tak jo. To už necháme si na příště. Děkujem za sledování tohohle videa. Sice zase na to dostanu, tyjo, že za to, že tam mám ty copyrightované písničky, ale koho to sere, že? Hlavně, že to zní dobře. Mně to sere. No. Ale tohle bude teda pro tohle vše, pokud se vám líbilo, můžete ohodnotit lajkem, komentem a tak podobně. A uvidíme se u dalšího videa, někdy příště, popřípadě u dalšího pokračování druhé epizody Life is Strange, takže zatím, čau.